Tak, dobrý den dneska ještě jednou. Omlouvám se za technické potíže, které se teda ku podivu během oběda sami nevyřešily. A omlouvám se, že ten obraz bude takhle zúžený, ale jinak bych vás tady musel dál trápit sledováním přepínání marných pokusů různých rozlišení. A to, co já bych vám tady chtěl teď během asi necelý hodiny ukázat, je pár základních algoritmů, ale tak protože jsem tady na akademický půdě, tak jako nechci úplně se pouštět do teoretických detailů a něčeho, co tady asi zaznívá dnes a denně na přednáškách, ale spíš se podívat na to, jaká je aplikovatelnost těch algoritmů v praxi a kde v .NET frameworku, jaký algoritmy najdeme, jakým způsobem jsou implementovaný a co si z toho můžete odníst za závěry. Po nějakém krátkém úvodě bych chtěl se podívat na něco kolem řazení. Nebudu vás tady trápit bubblesortem a takovýma věcma, ale podíváme se asi na ten nejdůležitější algoritmus, jako je quicksort a jaký jsou jeho variace a vylepšení a co s tím dělá .NET Framework pod pokličkou. A potom bychom se podívali na pár věcí kolem vyhledávání. To v zásadě bude o tom, abyste se dozvěděli, jak pod pokličkou funguje hashovací tabulka, jak je implementovaná v .NET Frameworku a co to zase tam implikuje. A nakonec si to nějak shrneme přes všechny datové struktury, případně link to objects, co tam se děje a při těch množinových operacích, jaký jsou tam optimalizace a kdy se to chová, jakou časovou složitost to má. Tak, rychlej úvod. Nechci vás tady trápit opravdu teoretickýma základem, ale jenom aby bylo jasný, o čem se po zbytku přednášky budeme bavit, tak bych chtěl jenom zrekapitulovat v rychlosti pojem asymptotická složitost algoritmů. Kdo z vás se s tím setkal v životě? Zvedně za ruce. Skoro všichni. Takže pro vás nebude žádnou novinkou, když řeknu, že to je nějaký jaksi vyjádření složitosti algoritmu, ať už se jedná o paměťovou složitost, nároky na množství paměti, kterou potřebuje ten algoritmus pro svůj běh, anebo to, co nás zajímá asi především, a to je časová nebo operační složitost, jak dlouho ten algoritmus poběží. A ta asymptotická složitost algoritmu si jaksi nepracuje s absolutníma časama a s nějakýma jakoby podružnýma detailama v uvozovkách, ale vyjadřuje jaksi řád růstu nebo tvar té funkce s rostoucím objemem vstupů do toho algoritmu, jakým způsobem se vyvíjí ta příslušná veličina, v daném případě čas nebo počet operací, který to potřebuje. Takže ty základní složitosti, s kterými se setkáváme při programování a používá se proto ta ONotace, tak jsou buď konstantní, kde ten algoritmus, ta doba jeho trvání nezávisí na objemu těch vstupů, logaritmická, kdy to roste logaritmicky a tak dále, lineárně logaritmická, kvadratická, v nejhorším případě, nebo ne v nejhorším, ale v jednom z nejhorších možných případů, exponenciální. Abyste si udělali rychlou představu o tom, jaký je tvar těch jednotlivých průběhů, tak jsou tam i čísla průběhy pro 10, 100 a 1000 velikosti vstupních množin. Tak. Zase, aby jsme měli nějaký základ pro všechny množinové algoritmy, tak v počítačích je prazákladem všeho pole. Pole v podstatě není nic jiného, než souvislý paměťový blok. I v .NET frameworku, jak vám za chvíli ukážu, v podstatě každý pole znamená, že to je proměna v paměti, která zabírá určitý souvislý paměťový prostor. A důležitá vlastnost toho pole, se kterou počítají všechny ty algoritmy a jejich implementace, je, že do toho pole je možný přístup pomocí
přímého adresování indexem. To znamená, že v podstatě jste schopný to pole číst nejenom sekvenčně, prostě z jednoho konce na druhý, ale přímo vstoupit do jakýhokoliv prvku toho pole, tím, že spočítáte jeho adresu nebo offset od začátku pole a ten procesor má přístup přímo na prvky toho pole. Že každý pole je homogenní, má prvky stejného typu nebo odvozené prvky a to už je detail. V pole v .NET frameworku je svým způsobem specifický. Na rozdíl od většiny jiných platform, pole v .NET frameworku není uloženo v zásobníku, ale standardně pole je uloženo na haldě a je referenčním datovým typem. To znamená, že pole v okamžiku, kdy deklarujete proměnou, tak neudáváte jeho velikost a vzniká jenom referenční proměna. A teprve s vytvořením instance toho pole se alokuje paměť na haldě a vzniká ta samotná instance toho pole, ten paměťový blok, který se pro to pole využívá. Pole zároveň v .NET frameworku není resizovatelný. To je daný správou paměti v .NET frameworku, kde celá ta platforma vlastně je založená na použití garbage collectorů a podobných věcí, o kterých se podrobněji dozvíte tady na přednášce od kolegy, která se jmenuje správa paměti. Ale pro nás v tu chvíli je důležitý a pro ty algoritmy, které budeme si ukazovat, je důležitý, že pole nelze měnit jeho velikost a jakákoliv změna velikosti pole znamená, že musím vytvořit nové pole a skopírovat do něj obsah toho původního pole. Skopírovat znamená pro každý prvek, anebo jako bloková operace, to už je jedno, ale je to závislý přímo na počtu těch prvků, takže první, s čím se tady setkáváme, je lineární časová složitost té kopie. Tak. Zase jenom takovou lehkou ochutnávku i toho, co budu předvádět tady za 2 hodiny na své poslední přednášce. Vám ukážu, jak opravdu to pole v paměti vypadá. Tak. Otevřu si tady Visual Studio. A ve Visual Studio mám tady úplně jednoduchý programek, který nedělá nic jiného, než že vytvoří. Tak, stečím to trošku. Je to čitelný zádu, když smrsklí. A vytvoří si proměnou typu pole integerů. A breaknu to debugrem, abyste věděli, abych vám mohl ukázat, jak to vypadá. Vytvoří instanci, naplní hodnotama, zase se podíváme, jak to dopadlo, a tak dále. Vytvořím druhý pole, skopíruju do něj obsah. A celý vám, abych vám mohl ukázat přímo, jak to vypadá v paměti, tak tady vezmu rovnou jako malou ochutnávku Windows Debugger. A v tom debugru, až ho tady přesvědčím na nějaký rozumný velikosti, si spustím ten proces, ten program, který jsem vám ukazoval. Provedu tady pár kouzel. To ještě s dovolením pustím znova, protože jsem tam omylem zmáčknul dvakrát Gčko. Práce s Windows debuggerem, jak vidíte, za těch 30 let, co existuje, nebo jak dlouho, tak ta se nezměnila. Jediné, co se změnilo, je, že z konzole se to dá spustit takhle v oknech, ale pořád je to úplně stejně hnusný.
tuhle tu chvíli, to, co tady vidíme zobrazený, v takovém sice ošklivém zobrazení, tak je výpis z zásobníku. Zásobník, že nechci tady kolegovi brát téma, paměť počítačů obecně se dělí na, jako logicky dělí na zásobník běžícího programu, typicky je tam implementace zásobníků a haldy. Zásobníkem se zároveň řídí běh toho programu, ten zásobník přibývá a ubývá podle toho, jak se volají jednotlivé metody a na zásobníku jsou vložený předávaný parametry těm metodám a lokální proměny těch metod. To, co já tady vidím na tom zásobníku, je metoda main a ta metoda main mimo nějakých argumentů, který tam dostává zvenku, tak vidím tady dvě lokální proměny, že má. Tohle je vždycky adresa a jaká je hodnota na té adrese. V tuhle tu chvíli, v okamžiku toho úplně prvního breaku, je vidět, že jsou tam dvě proměny v paměti. Jak je to možný? Jenom tak pro zajímavost, že jsou tam dvě. Když tady mám jednu. Přesně tak, je tam druhá. Jo? Je to jenom syntaktik sugar toho C-sharpu, že ty proměny můžu deklarovat kdykoliv. Ale v zásadě vždycky je ten paměťový prostor pro všechny ty proměny, jako kdybych je deklaroval na začátku. Takže jsou tam dvě proměny, dvě pole, a obě dvě v tuhle chvíli mají hodnoty 0,0,0, což je v podstatě 0 adresa. Když to pustím o kousek dál a zase vám ukážu, co proběhlo, tak v tuhle chvíli proběh tenhle řádek. Vytvořila se instance pole a naplnila se hodnotama 1 až 10. Když se podívám tím debugrem, co se mi změnilo na tom zásobníku, tak ta první proměna dostala hodnotu. Co to je za hodnotu? Kdo víte? Přesně tak, adresa. Je to referenční datový typ, takže je to reference do heapu, adresa v heapu. A pokud bych se chtěl podívat, co na té adrese je, a třeba do dump object, tak vidím, že mi to řekne, že tam je pole systemins32, nějaký metadata k tomu, velikost bajtová a informace o tom poli. Jednorozměrný s 10 elementama typu int32. A kdybych se chtěl podívat, jak tam natvrdo vypadá ta paměť v tom místě, tak pomocí třeba w, a je to tam zhruba takhle. Na začátku nějaký metadata a tady mi to začíná jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička a tak dále až do Ačka. Takže vidím, je to souvislý adresní prostor, na který prostřednictvím toho, že znám adresu, dokážu spočítat, že pátý prvek je na začátku pole plus 5, tak jsem schopen s tím přímo pracovat. Pokud byste si chtěli dozvědět více o tom, jak se pracuje s tím Windows debugrem a s dalšíma nástroji a podobného takové low-level ražení, tak poslední přednáška dnešní den vás zvu. List. Co ve skutečnosti je generický list v .NET frameworku? A jakým způsobem si ukládá data, které v něm jsou? Není to nic jiného, než array uvnitř toho listu zapouzdřený. A automatická zpráva velikosti toho array a management kolem toho. Takže automaticky se zvětšuje to pole při přidávání prvků. Pokud konstruktorem neřeknete, jak velký pole chcete založit, jak velký ten list chcete založit, tak se začíná na čtyřech prvcích a postupně při zaplnění na 100% se ten list, to pole podkladový, zvětšuje na dvojnásobek. Tam je důležitý vědět, že jak jsme si říkali, ty pole nejsou resizovatelný, takže každý takovýhle zvětšení na dvojnásobek znamená, že se musí lineární časovou složitostí to původní pole skopírovat do nově založeného zvětšeného na dvojnásobek pole s časovou složitostí lineární. Tím pádem přidání prvků buď může být konstantní časová složitost, pokud se do toho pole vejde, anebo nejhůře ta lineární, pokud se to pole celý musí odkopírovat, pokud se ten list musí odkopírovat do nového pole.
pro praxi by to pro vás mělo znamenat, že pokud je to, pokud tu informaci dopředu máte, když vytváříte instanci pole, instanci listu, tak tomu listu říkejte dopředu, jak má být velký, aby nemuselo při jeho postupném zaplňování a přidávání těch prvků po jednom docházet ke kopírování toho pole do většího a většího pole. Zase v běžných scénářích to není žádný dramatický výkonový problém, ale když už vám pak jde o každý zoubek času, tak tohle z toho může pomoci. Další věc, která se tam děje na listu, je, že list se sám nezmenšuje. Ve žádném ze scénářů tam není automatické jaksi oříznutí toho listu, pokud z něj odebíráte prvky. Zase je to založené na statistice, která říká, že drtivá většina listů se používá aditivním způsobem a velmi řídce se z nich odebírá. Zároveň drtivá většina listů žije v paměti velmi krátkou dobu, stejně tak jako drtivá většina všech ostatních instancí objektů má krátkou životnost. A proto, než se zabývat nějakým managementem toho jednoho listu a zmenšovat jeho pole, tak se to nechává na tom, že ten list zřejmě stejně brzo umře a garbage collector ho uklidí celý a vlastně tohle v tom není řešeno. Pokud byste ho chtěli explicitně zmenšit, tak se dá nastavit jeho kapacita, anebo zavolat metoda Trim Access. Pozor na to, že ta metoda Trim Access, která to má jakoby oříznout, tak ta má vnitřní threshold nastavený, že pokud v tom poli podkladovým zbývá méně než 10% místa, tak ho nezmenší. Za to, pokud v něm zbývá 11% místa, tak ho zmenší přesně. Ne tak, aby tam zbývalo 10%, ale prostě ho ořízne. No. A v praxi se to využívá minimálně, že byste ořezávali pole. Spíš si z toho odneste tu informaci, že je dobrý na začátku poli říkat, jak má být velký. Obdobné chování má třeba string builder. Jo? Taky když používáte string builder, je dobrý mu říct dopředu, jak velký ty data budou, aby nemusel pořád kopírovat vlastně to do nového a nového pole. Odebírání prvků, ku podivu, nebo spíš logicky, ale ne úplně jako na první pohled, má lineární časovou složitost, protože to pole, ten list, nedrží žádný management volného prostoru v sobě, aby si pamatoval, odkud odebral a kam prostě, co se tam děje. Ale každý odebrání znamená, že si to pole setřese. To znamená, že všechny ty prvky, které jsou následují za tím odebíraným, tak je musí skopírovat, což má lineární časovou složitost. Tak. Dotazy k poli a k listům. Je to jasný. Ano. Já jsem někdy četl, že si právě jednorozměrné pole jako takové ukládá jako vektor. Než jako pole přímo. Dostaneme se k tomu. Ono je jakoby vektor, co to je vektor? Objekt. Co je objekt? Pořád pracujeme s lineárním adresním prostorem, který prostě musí tam zabírat určitý paměťový prostor a ty prvky toho pole. A ta základní definice je, že to je prostě souvislý paměťový prostor, kde ty prvky po sobě následují jeden po druhém. To, co vy zřejmě máte na mysli, a hned se k tomu dostanu, je, že pro řazení listu a pole je tam jedna optimalizace, která tam jakoby, když je to číselný pole, tak s tím pracuje jako s vektorem. Řazení. A jinak to, co jsme tam viděli v tom Windows debugru, tak asi byl důkaz toho, jak to v té paměti ve skutečnosti vypadá. A řazení. Zase nemám tady ambici teď vám jakoby zacházet do teorií řazení a co všechno se tam děje a tak. Pro praxi potřebujete
rozlišovat pojem stabilní, nestabilní řazení. Kdo mi řekne, jaký je v tom rozdíl? Stabilní uchovává pořadí. Přesně tak. Stabilní, no. Jako, myslíte to naprosto dobře a je to pravda, ale když se to takhle řekne, tak jaký řazení uchovává pořadí, že jo? A v zásadě jde o to, že když podle jiného klíče ty prvky byly v nějakém vzájemném pořadí před tím seřazením a vůči tomu novému řazení jsou jakoby inertní, to znamená, třeba je to stejný, řadíte jednou podle příjmení a jednou podle křestního jména, nejdřív seřadíte to pole, máte na vstupu seřazený podle křestního jména, v druhém kroku přeřadíte podle příjmení, tak to znamená, že ty lidi, kteří mají stejné příjmení, tak zůstanou seřazený podle křestního jména. To je stabilní řazení. Když to není zaručený, že by zůstali seřazený i podle křestního jména, podle toho původního pořadí, tak to je nestabilní řazení. Potom v zásadě ty řadící algoritmy se rozlišují podle své časové složitosti do několika skupin. V praxi, a pokud se bavíme o těch univerzálních řadících algoritmech, které nejsou speciální třeba pro textové informace a tak, tak jsou jako dvě hlavní větve. Buď jsou to algoritmy s kvadratickou složitostí, anebo lineárně logaritmická složitost. A principiálně jde o to, že ty algoritmy s kvadratickou složitostí v zásadě fungují na principu výběru prvku a jeho zařazení na správné místo v takovém scénáři, že nevyužívají informace z těch předchozích kroků. Každý ten běh je nezávislý. Zatímco u těch lepších typů algoritmů s lineárně logaritmickou složitostí je vlastně využito toho, že už proběhla nějaká část toho algoritmu a že můžu vlastně stavět na těch předchozích krocích a líp jako využít ty předchozí struktury. Pokud bych mluvil o těch algoritmech s kvadratickou složitostí, nemá smysl, abych vám tady teď vysvětloval, jak funguje bubble sort, to určitě všichni víte, že prostě přehazují se ty prvky vedle sebe tak dlouho, dokud se nedostane na správné místo, pokud to porovnání nesedí, tak dojde k přehození a pokračuje se takhle dál a dál. Shaker sort není nic jiného, než že bubble sort funguje pořád jedním a tím směrem. Shaker sort jezdí ze strany na stranu, takže prostě ty seřazené části vznikají z obou konců. Select sort, ten prostě jezdí a vybírá vždycky ten správný prvek, ale co vám tady teď v rychlosti ukážu, je insert sort. Ten insert sort vám ukážu z jednoho prostého důvodu a to je to, že se s ním setkáte uvnitř .NET frameworku a to dokonce na místě, kde byste ho absolutně nečekali. V místě, kde ten insert sort je tam od toho, aby zlepšil quicksort a dosáhl na quicksortu lepších výsledků, než má quicksort samotný. Uvidíme později. Insert sort sám o sobě je velmi primitivní algoritmus. Já když to tady pustím, doufám, že to je trošku vidět, tak v zásadě jde o to, že v každém tom průchodu se snaží, on jde z té jedné části a v každém průchodu zařadí jeden prvek. V prvním průchodu úplně první, ten jasný. V druhém průchodu porovná první dva, když se nesadí, tak je prohodí. V třetím průchodu vezme třetí prvek. V zásadě v každém průchodu vezme další prvek a tou seřazenou částí toho pole zařadí ho na správné místo. Prostým porovnáním se sousedem, dokud nenajde na to místo, kde už ten další prvek je v pořádku. Tak. Napadne vás, ale je to tam napsaný, že vlastně tím, že tam vzniká poměrně, čím díl běží ten insert sort, tak tam vzniká seřazená část toho pole. Jaksi existuje optimalizovaná varianta toho insert sortu, která využívá to, že je tam část seřazená a tu pozici, kam má zařadit ten prvek, nehledá čistým průjezdem, ale hledá i binárním půlením.
střihne do půlky, vidí, jestli ten v té horní půlce nebo v dolní půlce a tak dále, střihá to, než najde tu správnou pozici. To ale není případ toho insert sortu, tak jak je implementovaný .NET frameworku. Pro tuhle tu chvíli, jenom si pamatujte, existuje insert sort, má kvadratickou časovou složitost a zhruba tušíte, jak funguje. Zase jenom velmi rychlá rekapitulace, quicksort. Quicksort je z kategorie těch velmi dobrých algoritmů, který využívá informace z předchozích kroků a ten základní princip toho quicksortu spočívá v tom, že v každém kroku na té části části pole, kterou má na starosti, začíná se na celém pole, on si vybere pivota. Jeden z těch prvků, první, poslední, různý technologie jsou, různý techniky na výběr toho pivota jsou. A celý je to založení na tom, že on se snaží to celé pole, který má na starosti, zpracovat tak, aby si ho rozstřídil, že na levý části od pivota má prvky menší, než je ten pivot, a na pravý části od pivota má prvky větší, než je ten pivot. Nic jiného, on nic jiného se nesnaží. Nesnaží se, aby byly ve správném pořadí vpravo, vlevo. Jenom prostě, aby vpravo byly větší, vlevo menší. Tím si to rozstřídí a potom rekurzivně na ty dvě části, které vznikly, pustí to samý. Zase na tu půlku, to je otázka, jestli právě vznikne půlka nebo nepůlka, zase udělá to samý. Vybere pro tu půlku pivota a zase rozstřídí, aby vlevo byly menší, vpravo větší. A tak postupuje rekurzivně do menších a menších částí, až se dostane prostě na jeden prvek, který už jako na něm není co třídit. A vidíte tady, že to vede postupně k tomu, že opravdu to pole se seřadí do správné velikosti, nebo do správného pořadí. A průšvihem celého toho quicksortu je správná technika pro výběr toho pivota. V nejhorším možném případě, pokud já bych to pustil ještě jednou, a jestli se mi to podaří, tak všimněte se za chviličku, že když dojde k výběru toho pivota takového, že je extrémem té celé části, tak de facto se nestane nic jiného, než že proběhne jedna operace. Například tady hned v druhém kroku bude vidět, myslím, že to... chvilku si počkáme. Tam bude vidět, že vybral si jako pivota první prvek toho, tady, teď je to vidět, vybral si jako pivota první prvek toho pole, té části, a ve skutečnosti všechny jsou menší než ten pivot. Takže dojde jako k jenom jedné výměně. A když by vlastně to pole se tam dostalo v takovém stavu, že dojde k tomu worst case, takzvaně, že vždycky dojde k výběru takového pivota, že vlastně dojde jenom k jedné výměně, tak ten quicksort se dostane do kvadratické časové složitosti jako nejhorší svůj případ. A aby se to nestalo, na to se používá spousta technik, které za chviličku si ukážeme, co se s tím děje uvnitř .NET frameworku. Zase jenom, aby jsme se dostali k takový jakoby základu toho, co tam je použitý, tak vám ještě ukážu, nebo řeknu, jak funguje heap sort. Heap sort je zase z té kategorie lineárně logaritmický. A principiálně je to založený na binárním vyhledávacím stromu. Výběr z binárního stromu. Pokud se podíváte na ten horní strom, tak v kořenu toho stromu je nejmenší prvek, trojka. Vpravo jsou vždycky menší, vlevo větší. Takže vlastně řazení pomocí těch binárních stromů funguje tak, že vlastně v první fázi se ten strom musí postavit a v druhé fázi se z něj vybírají ty prvky ve správném pořadí. Což je v obecném případě hodně paměťově náročný. Ta struktura toho stromu nad celým tím polem by zabírala spoustu paměti, kdybyste ji tam postavili. Proto se používá na takzvaný heap, což je linearizovaná
dopole reprezentovaná podoba stromu. Jak to zhruba vypadá, je tady v této spodní části. V zásadě jde o to, že se dá spočítat ten index, na kterém se nachází ten příslušný prvek toho stromu. Na začátku toho pole je vrchol toho stromu, další dva jsou na dalších dvou pozicích a tak dále do hloubky. A nad touhletou strukturou pracuje ten heap sort. Nebudu vám tady, jenom opustím v rychlosti, těch operací, které se v tom heap sortu dějou a různých rotací toho pole a ze spoda nahoru, ze zhora dolů, se tam děje tolik, že teď jakoby není smyslem téhle přednášky, abych vám to vysvětloval, ale jenom abyste znali zhruba ten princip, na kterém je ten heap sort založený. Binární strom, který on jakoby optimalizuje, postupně v něm přehazuje ty prvky tak, aby dosáhl toho, že je postavený ten strom. Tak. .NET frameworku. V praxi. Jak to vypadá? Co se tam ve skutečnosti děje v .NET frameworku? Máme link to objects a na něm order by. Order by používá stabilní verzi quicksortu, což je modifikovaná podoba toho quicksortu. Quicksort v obecném případě je nestabilní, nezajišťuje to zachování pořadí toho předchozího řazení. Ale tady je stabilizovaná verze a jako pivot pro to, aby se jaksi zvolil prostě do toho dalšího kroku, je prvek zprostředka té příslušné části vždycky. Takže na začátku zprostředka celého toho pole, potom zprostředka a tak dále. A zase je to založený na předpokladu, že se je potřeba vyhnout situaci, kdy dostávám na vstupu seřazený pole a to seřazený pole projde tím nejhorším případem. Proto se nevybírají ty krajní prvky, první a poslední, tak jak to bývá ve většině ukázek, ale vybírá se tady prvek zprostředka. A samozřejmě i tomuhle z tomu jde poslat pole, který způsobí, že to bude ta kvadratická časová složitost, že v tom prostředku vždycky ten nejhorší případ bude. Kde na tohle je dbáno mnohem více, je sort nad polem a samozřejmě sort nad listem, protože ten vlastně nedělá nic jiného, než že řadí to podkladové pole. Je tam použit jiný algoritmus. Není tam snaha o stabilizace toho quicksortu, z definice je to nestabilní. Teď se dostáváme k těm vektorům. A pokud je to prostý pole, jsou v něm číselné hodnoty, hodnotové typy, číselný. A je tam defaultní compárer, to znamená porovnávání těch čísel, nedáváte tomu nějakou instanci compáreru, kterou byste chtěli použít. Tak potom se ta metoda sort nad polem a nad listem pokouší se přepnout do nativního kódu a v něm provést to seřazení quicksortem. Je tam takzvaný SZ sort, což pořád uvnitř je quicksort. To Z-ko je tam právě označení těch primitivních polí, jakoby Z-vektory, je to z takového označení to pochází. V zásadě, o co jim tam jde, když si vezmete standardní metodu compareTo, která se používá ve všech řazeních pro porovnání, tak ta i při svých maximálních optimalizacích ve finále znamená nějakých 10 instrukcí procesoru nebo něco takového. Zatímco, když oni se přepnou do toho nativního kódu, tak jsou schopní to porovnání provést na jednu operaci. Prostě učí se, ať už je to jejich odečtení, nebo prostě mnohem rychleji. A tady tohle 10 vůči 1, byť ten vnější řadící algoritmus je mnohem víc optimalizovaný, tak tohle ten samotný rozdíl způsobuje, že v těch absolutních číslech ten nativní řadící kód je pořád výrazně rychlejší.
co se tam děje dál, když se zjistí, že neprojde tady ta situace, že to není prostý číslo, že tam není defaultní compiler a tak dále, jde se na managed code toho řazení. .NET frameworku 1.0 ve starém byl úplně stejně, jako je do dneška na tom order by, prostý quicksort s pivotem zprostředka toho jednotlivé partice. Když se podíváte do starších dokumentací, tak v nich ještě pořád najdete, že časová složitost je průměrně lineárně logaritmická, v nejhorším případě kvadratická. To se ukázalo jako problém, protože v jaksi real-timeových aplikacích kritických, jako je třeba nějaký vysokorychlostní obchodování na burze a tak dále, vám ten nejhorší možný případ, který sice může nastat občas, ale způsobí vám obrovský problémy. Vůbec ta možnost, že to může nastat do té kvadratické časové složitosti, vám prostě vadí a vedlo to na to, že bylo potřeba volit jiný řadící algoritmy. A s tím se postupně .NET Framework snaží vypořádat. Ve dvojce přišla drobná změna a ta změna spočívá v tom, že ten pivot není volen jako jeden prvek z prostředka, ale ten pivot se určuje ze tří. Vemme se první, poslední, prostřední a tyhle z ty tři, z nich se zvolí ten hodnotově prostřední. No, dojde ke třem porovnáním a ten prostřední z nich se zvolí jako pivot. Rovnou se případně zamění, pokud nejsou ve správném pořadí. Mezi dvojkou, čtyřkou tam nedošlo k žádným optimalizacím. Za to 4.5 toho .NET frameworku přichází s poměrně razantní změnou. Přichází tam s poměrně jako velkým přepracováním toho algoritmu quicksortu a dostávají se do stavu, kdy to jde do lineárně logaritmické časové složitosti i pro nejhorší možný případ. Takže když se do MSDNka podíváte dneska na dokumentaci toho sortu, je tam už explicitně, že časová složitost je lineárně logaritmická tečka. Co vlastně oni tam udělali? Co provedli? Celý ten algoritmus začíná větvením na dva případy. Podle binární kompatibility toho vašeho programu, jak jste ho zbuildovali, jestli je targetovaný pro desktop, pro .NET Framework Core, pro 4.5 a lepší, anebo jestli je to prostě targetovaný na starší verze frameworku, respektive na různý fauny, silverlighty a podobně. Pokud je to ten horší případ, že nejste v té lepší skupině, tak se tam používá tzv. Depth Limited Quicksort. Ten ve zkratce v podstatě nedělá nic jiného, než že se snaží detekovat to, že došlo k tomu worst caseu, k tomu špatnému případu, když ta hloubka rekurze toho quicksortu, tak jak on postupně jde do těch menších a menších částí, je větší než 32. Je tam prostě fixně na hardkodované číslo 32. Pokud se ta hloubka rekurze dostane na 32, tak řekne, ne, tady quicksort dál nepoužiju. Ten zbytek, to, co mi tam zbylo, jakoby ta neseřezaná část, doseřadím heapsortem. Tím se to switchne na heapsort, který sám o sobě i v nejhorším případě má lineárně logaritmickou časovou složitost. Nicméně byť je v lineárně logaritmické časové složitosti, tak v absolutních číslech je horší než quicksort. Proto není zvolený od začátku. Kdyby šlo jenom o tu časovou složitost, tak by tam byl heapsort odjakživa a k těm worst caseům by nedocházelo. Ale protože on sám o sobě je pomalejší v absolutních číslech, tak je tam quicksort a jenom jako záchrana toho quicksortu se přepíná do heapsortu. A zase je tam volba toho pivota z prvního, prostředního a posledního prvku. No a pro ten nejpokročilejší případ je tam přechod na takzvaný introspective sort. Introspective sort, introsort, byl popsán v roce 1997 a v zásadě jde o optimalizaci quicksortu právě pro ty nejhorší situace a jde o hybridní sort, který kombinuje několik typů sortění.
Jde o to, že tak jak to pole je velký a postupně tím quicksortem by mělo docházet k jeho rozdělování a to rozdělování zase tam dochází k volbě pivota z toho prvního, prostředního, posledního, tak při tom rozdělování, když se zjistí, že ta část je menší než 16 prvků, tak se na ní pustí ten insert sort, tak jak jsem vám ukazoval na začátku. Ten kvadratický insert sort. Jak může být kvadratický insert sort rychlejší než lineárně logaritmický quicksort a tak dále? Protože je to plus části složení. A to, že je z části složený na... Tam jde o to, že když si představíte ty křivky toho kvadratického řazení a toho lineárně logaritmického řazení, tak tím, že to jsou asymptotické křivky, tak nikde není řečený, jak vysoko od sebe jsou postavený, jenom jaký mají tvar. A ve skutečnosti v empirickém měření ty křivky insert sortu a quick sortu jsou takový, že pro malý pole ten insert sort je prostě rychlejší. Protože přesto, že to je n složitost, ale je to asymptoticky n, nedá se spočítat počet vteřin nebo počet operací, je to prostě jakoby řád toho, tak pořád budete rychlejší než ten quick sort pro takhle malý pole. 16, na různých platformách ty čísla jsou změřený různě, na .NET frameworku to určili na 16 empiricky, jinde jsem viděl, že se používá 10, myslím v Javě. A tak prostě ten insert sort je rychlejší. Tou svojí primitivností a toho, co se tam děje. Nejsou tam potřeba žádný rekurze, žádný prostě takovýhle dodatečný počet těch instrukcí, který se tam provedou, je prostě menší. Od 16 vejš se zase kontroluje, jaká je hloubka toho, té rekurze, toho quick sortu. Pokud ta hloubka té rekurze, a tentokrát tam není fixní číslo 32, ale zase, a s tím přišel právě ten introspective sort, je tam číslo dvakrát logaritmus velikosti toho toho pole, a jakoby ta celá hodnota z toho, celočíselná část, tak pokud dosáhnu tyhle z té hloubky, přejde se na heap sort. A ten heap sort už je ale až do konce, jakoby. Není to, že zase heap sort by tam byl jenom do 16 a od 16 míně to zase ten insert sort. Tam už pak prostě se to dodělá tím heap sortem. No, on díky tomu, že ten heap sort není jakoby konstruovaný tak, že by měl vždycky část seřazenou, část neseřazenou, tak to by to tam ani moc dobře nešlo. No a pro velikost 1 až 3, tak to je podobný jako s tím výběrem pivota, tam se používá přímý porovnání, už se nejde do rekurze a přímým porovnáním se ty prvky když tak prohodí. Takže co si z toho odníst do praxe za informaci? V zásadě jde o to, že pokud děláte mission critical nějakou aplikaci, kde opravdu extrémně záleží na rychlosti, tak není dobrý zůstávat u toho enumerable order by, kde vám hrozí ta kvadratická časová složitost a ty ochrany tam nejsou, ale je potřeba jít do toho array sortu nebo list sortu. Dál, pokud je to pro vás takhle důležitý, je potřeba mít ten .NET Framework 4.5 a samozřejmě zase ztrácíte to, že v obecném případě ten sort není stabilní a pokud ho chcete udělat stabilním, tak mu tam musíte dát compárer, který jako součástí toho porovnání má i ty další řády toho jakoby klíče nebo toho řazení, který chcete dosáhnout. To znamená, když dojde k porovnávání třeba dvou stejných příjmení, tak se nespokojí s tím, ale ještě ten compárer vrátí a výsledek porovnání těch křestních jmen. Vyhledávání. Já se neznám, v kolik máme končit. Ve čtvrt? Je to tak? Vyhledávání.
Zase vás tady nechci trápit teorií. Obecný případ, pokud nemám žádnou pomocnou strukturu a nevím vůbec nic o té množině, tak mi nezbývá, než udělat sekvenční průchod té množiny. Pokud vím, že ta množina je seřazená, můžu využít binárního půlení. De facto tím, že je seřazená, tak v podstatě je na ní jakoby aplikovatelný ten binární strom, kdy prostě řežu a dostávám se do správného místa logaritmickou časovou složitostí. Co bych vám chtěl naopak tady v rychlosti ukázat, je, jak fungují hashovací tabulky, protože v praxi třeba zjišťuju, že lidi, kteří k nám chodí na pohovory, tak o tom mají pramalou potuchu, o tom, jak to tam uvnitř funguje. A což ani jako není sice potřeba, ale bohužel mají pramalou potuchu i o tom, jestli použijí dictionary nebo list, nebo v jakém případě co, jak rychlý a tak dále. A takže pojďme na to. Hashovací tabulka. Pokud ještě nemluvím pořád o hashtable .NET frameworku, ale obecně o principu fungování hashovacích tabulek, tak jako úplně jako extrémnější případ hashovací tabulky si představte, že dostáváte za úkol vyhledávat třeba podle rodného čísla, vyhodíte z tohoto lomítko, dostáváte číslo rodný a kdybyste měli neomezené množství paměti, tak nejjednodušší, co můžete udělat, je naalokovat si obrovský pole do toho pole na index, který bude dán číslem toho rodného čísla, si uložit ten příslušný prvek. Potom si můžete být jistý, že když ten prvek někdo hledá a ptá se tohohle z té struktury, toho pole, jestli v něm ten prvek je nebo ne, takže může použít konstantní časovou složitost k tomu, aby prostě šáhnul na tu adresu toho rodného čísla a zjistil, jestli tam ten prvek je nebo není. Tohle je extrémně paměťově náročný. To se dá použít jenom u velmi malých rozsahů těch klíčů, kde prostě si můžete dovolit naalokovat celý ten paměťový prostor pro celý rozsah těch klíčů a ukládat tam ty hodnoty prvky. A ještě můžete narazit na to, že když tam chcete uložit jeden prvek dvakrát, tak už dostáváte problém. Proto se používá takzvaná rozptylovací funkce. Ta spočívá v tom, že se snaží na omezeném paměťovém prostoru, máte k dispozici menší pole, ty klíče rozptýlit do toho pole, do toho paměťového prostoru tak, aby tam pokud možno byly co nejrovnoměrně rozložený a aby jste dokázali zase spočítat pozici toho prvku, kde má být. No, takže když si představíte jako úplně nejprimitivnější, v praxi nepoužívanou, ale tak jako didakticky zajímavou rozptylovací funkci, tak je to nějaký číselný klíč, třeba pokud se bavíme o těch rodných číslech nebo nějakých integerech, a zbytek podělení nějakým číslem, typicky prvočíslem, samozřejmě na něm závisí potom velikost toho pole, tady by to byla velikost toho pole. Tím dostanete, že prostě smrsknete celou tu, jakoby ten rozsah možných těch indexů v tom poli na mnohem menší rozptyl, ale zase vznikne nový problém a to jsou kolize. To znamená, že pro různé prvky, které mají různý klíč, vám ta funkce vrátí stejný index, stejnou pozici v takovémhle poli. Ty kolizní strategie, jak to vyřešit, těch je několik, ale v zásadě jsou takové dvě větve. První strategie je uzavřený adresování a takzvané chainování, řetězení, který spočívá v tom, že v nejdelším případě si to představte tak, jako že na každý té pozici toho pole není jenom jeden prvek, ale začíná tam spojový seznam možných prvků, který prostě tam někdo do toho uložil. Pokud tam prostě přidám na tu samou pozici druhý, třetí, čtvrtý, tak tam od toho místa se mi začíná jakoby řetězit spojový seznam, ať už ho mám reprezentovaný na heapu nějakýma referencema, odkazama, nebo jakkoliv jinak.
ta druhá strategie, která se používá častěji, aby nemuselo docházet jakoby k takovýmhle pomocným strukturám, tak je otevřený adresování. A to spočívá zase v několika modifikacích, buď v tom, že v tom takzvaném lineárním probingu dochází k tomu, že vlastně se použije první následující volné místo za tou spočítanou pozicí. V případě kvadratického, tak se vlastně postupně roste ten krok. První místo je obsazený, tak zkouším druhý, je obsazený, tak čtvrtý, je obsazený, tak osmý, šestnáctý a tak dále. A nebo se používá takzvaný double hashing nebo rehashing, kdy prostě spočítám to další místo zase tou hashovací funkcí jako další pozici možnou, na který může se vyskytovat ten prvek. Ten problém samozřejmě, kdyby ten problém těch jednoduchých algoritmů typu toho lineárního probingu a tak, je, že vám potom v tom poli často vznikají takový zhluky, který jakoby rušejí optimálnost toho indexačního vyhledávání, protože místo, aby prostě na tom konkrétním místě ten prvek byl nebo nebyl, tak zjistíte, že tam začíná nějaký ten obsazená pozice a zkoušíte dál a dál a dál a dál a díky tomu, že by tam jakoby ta pravděpodobnost, že se to nakupí na sebe, byla zvýšená, tak to není moc výhodný. Jak se s tím vypořádává dotnet? Dotnet hashovací tabulku používá na to třídu hashtable, která je tam od dotnet frameworku 1.0 a tam tohle samozřejmě absolutně není důležitý, abyste nějakým způsobem se snažili pochopit, přečíst, jakkoliv si odníst to celé. Ale je tam prostě takováhle hashovací funkce. Jo? Ty šipečky 5, shift right o 5, to je ve skutečnosti dělení 32, procenta je modulo, že zbytek podělení a tak dále. Ta první hashovací funkce, to je pro nalezení té první pozice. Jak se vypořádává s těma kolizema, je ta druhá hashovací funkce, to je vlastně, že první, druhá až tak dále pozice se spočítají, že se tam doplní to káčko, takže první je to 1x, druhá je 2x, jak je tam to káčko. Tímhle s tím on vlastně dosahuje toho, že ta hashovací funkce rovnoměrně pokrývá pole libovolné velikosti. Ta velikost toho pole je součástí té hashovací funkce. Vůbec není důležité, abyste se snažili teď tady rozklíčovat, co to ve skutečnosti dělá. Pro vás je důležité vědět, že tam je zatím algoritmus, který zajišťuje, že jakýkoliv prvky vy do té hashtable dáváte, tak oni velmi efektivně najdou svoji pozici a velmi efektivně pak dokážou je zase z toho vybírat. Pořád s konstantní časovou složitostí. Ta efektivita té hashovací tabulky extrémně klesá při jejím zaplnění, protože při zaplnění té hashovací tabulky a samozřejmě pak už je vyšší pravděpodobnost toho, že musím hledat další a další pozici pro ty prvky, které do toho vkládám a tak dále. Proto se udává u těch hashovacích tabulek takzvaný load factor nebo fill factor. Je to něco podobné jako u indexů v databázi. U hashovacích tabulek je empiricky zase zjištěný, vypočtený možná, že ten kritický load factor, kdy prostě se láme ta křivka toho, že se stává ta hashovací tabulka extrémně neefektivní, je 72%. To se dočtete všude možně. Co je důležité, abyste si odsaď odnesli, je, abyste se nenechali zmást touhle s tou hodnotou. Protože i když konstruktor hashtable vám umožňuje tenhle ten faktor do toho zadat a on bere hodnoty od nuly do jedničky, tak poté, co vy tam tu hodnotu zadáte, tak on ji vynásobí 0,72 a provede jakoby přeškálování toho vašeho vstupu. No. Nedovolí vám zadat vlastně tím pádem jakoby tu špatnou hodnotu a když vy tam zadáte 0,72, tak to ve skutečnosti je 0,72 krát 0,72 úplně jiný číslo. Takže tady zase prostě oni jako nějakou ochranu před tím, to číslo, které vy tam do toho ve skutečnosti vkládáte, je něco jako koeficient efektivity, vůbec to není ten load factor skutečný.
Zase u hashtable stojí za zmínku, že je thread safe pro multithreadový read a pro jednothreadový zápis. Dictionary je druhá struktura v .NET frameworku, o který si drtivá většina lidí myslí, že interně používá hashtable. Tak jak list používá array a všechny možné operace nad polem, tak si lidi myslí, že dictionary v sobě nemá nic jiného než hashtable, starý dobrý, a že to je prostě jenom trošku genericky nad tím udělaný. Ono to ani moc dobře nešlo, protože je trošku genericky udělaný, je jakoby dost dobře nemožný. Tam to musí být generický od základu. Důležitý je, že nejenom, že tam není hashtable, používá se tam stejný hashovací jaksi způsob pro rozptylování, ale pro kohezní strategii je tam použitej chaining. A ty spojový seznamy z těch jednotlivých bodů nejsou udělaný pomocí jaksi nějakých jakoby referencí ve smyslu, že by ty instance byly rozházený všude možně po heapu a jenom byly pospojovaný referencema, ale jsou udělaný v lineárním poli. V druhém poli jsou udělaný vlastně ty takzvané entry struktury, a ty entry struktury ty mají na sobě next offset na další prvek. Zase není asi pro praxi úplně důležitý, abyste tohle si odsaď odnesli. A co vlastně byste si měli odnést je, že dictionary nepoužívá úplně tu samou strategii jako hashtable a někdy stojí za zkoušku, která ta strategie je pro ten scénář lepší. Druhá věc je, že dictionary na rozdíl od hashtable není thread safe v obecném případě. A co je ještě důležitý si odsaď odnést, je, že pro value typy je rychlejší dictionary. Proč? Proč může být dictionary rychlejší pro value typy? A nesouvisí to s chainingem, to vám nesouvisí s tím rozdílem na collision strategy. Přesně tak, boxing, unboxing. No. Boxing, unboxing je v zásadě to, že hashtable pracuje s datovým, protože prostě je z dob, kdy generika nebyly, tak pracuje prostě s typem object, a když do objectu chcete strčit hodnotový datový typ, tak on ho musí zaboxovat, což znamená nejenom, že i kdyby nemusel, tak ho musí vyhrnout na haldu, což na haldě stejně většinou bývá, ale musí ho oboxovat tak, aby ochránil tu jeho typovost, a jsou tam přidané kontroly a další operace, které to lehce zpomalují. Takže na tom je rychlejší dictionary. Jinak je tam generický hashset, kdyby vás jakoby zajímala další varianta. Jestli jsem správně pochopil, tak nám čas vypršel. Kejváte. Tak já jenom prolítnu poslední dva slajdy. Get hash code. Proč je důležitý get hash code? Proč vlastně úplně každý objekt v .NET frameworku má metodu get hash code? Je právě proto, že ten get hash code je kód, který potom se používá jako ten identifikátor do těch hashovacích funkcí. A aby to rozumně fungovalo, tak ten get hash code musí splňovat nějaké podmínky, které jsou vypsané v .NET frameworkové dokumentaci. A to samozřejmě nejenom, že pro stejné objekty musí vracet stejné hodnoty a tak dále, ale měl by mít i hodnou, rozumnou distribuci hodnot. Co je důležité, je, abyste se moc jakoby nepouštěli do vlastních implementací get hash kódu, a pokud to jde, tak se spolehli na ty existující a jenom nějakým způsobem takhle použili třeba IDčko, který tam je. Tak. Tohle to nechám vám pro samostudium. Datové struktury v .NET frameworku a při jakých operacích, jaká časová složitost tam je. Můžete si to potom samozřejmě stáhnout ty slajdy a zorientovat se v tom, kdy, v jakých operacích, co je optimální. A poslední slide tady jenom nastřílim. Tenhle ten. Link to objects. Zase jenom jeden mýtus je, že díky tomu, že to je celý na enumerable, tak jediný, co to má k dispozici, je move next iterátor, který vám dává ty prvky po jednom. A tím pádem všechno musí být hrubou silou udělaný.
Není to pravda, ty jednotlivé metody nejsou tak dobrý, aby si mysleli, že všechno musí vytahat přes iterátor, přes MoveNext. A zkoušejí, jestli ty vstupní jaksi množiny náhodou neimplementují některé rozhraní. Například e-list, který na sobě má indexaci, nebo e-collection, který na sobě má contains a tak dále. Takže to je jenom odbočka k tomu, abyste se nebáli použít link to objects v tom, že prostě je to všechno hrubou silou pod tím dělaný. Není tomu tak. Tak. Omlouvám se za technické problémy na začátku, které způsobily tady přetečení na konci. Kdo má nějaký dotazy, přijďte prosím sem dopředu, aby jsme tady nezabírali místo a děkuji vám za pozornost a zvu vás na poslední přednášku.